something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Pokud hledáte zbytek našeho videa, tak ho najdete na star-dance.cz. Tam můžete kliknout, anebo můžete kliknout tady vedle nás a to vás dovede ke zbytku našeho tance, spoustě bonusů, Stardance kolem dokola, úplně obkroužený 360 stupňů a tak, veď Verčo. Já nevím, na co čekáte, ale jako my už vám nic neřekneme, pojď Verčo, jdeme.